Co tam máš, Xaviere? Hele, nevím, ale je to obrovský. Kdyby si toho přines pytel, dostal by si 100 litrů. 100 litrů. Prdele. Stříhal jsi to? Kupej. Co to je? Nevím, vole, ale kupej dál. Vypadni odsaď, vole, to je moje místo! Ale stejně všechno vím. Ale já musím makat. No to pojď, tak počkej, počkej, zbal si ten krám a vypadni. Ne, tak já jenom dokoukám, ale co najde, vole, dopiju a jdu.